Ahoj, všechny vás zdravíme, svátek má dneska Leoš, my jsme to pojeli trošičku stylově, popřeju já, Leoš Mareš a tady kolega Leoš Janáček. Tak já začínám. Mám moc rád, když se směješ, když jsi veselá, když mě hladíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Můžeš, kolego, já mám vypříjmený hudební sluch a tohle se opravdu nedá. Zahraju vám novou věc, kterou jsem složil pro nás všechny, Leoše. No tak, hoši, je vidět, že to musím vzít zase do ruky já a Leoš jim popřát já. Ani Leoš Mareš, ani Leoš Janáček prostě to neumí a já teď tady musím najít trsátko a to budu kloubit. Takže teď já na police mám postavenýho malýho panáčka. Je to figurka skladatele Leoše Janáčka. Na triková fotku herce Leoše a s Leošem Marešem se tě nescházím u pivní pípy. Takhle se to dělá, pánové, takhle. Song pro všechny Leoše, nejenom pro Mareše, Janáčky a Suchařípy. Je za náma, jestli znáte všechny tři dohromady, tak jim to pošlete. Já nejsem svalnatej, já taky nejsem ženatej. Hele, koži vždy koupíme, Leoši. Já jdu skládat.